čau, zdraví vás Lukáš z herního kanálu GBook.cz a vítejte u prvního partu na hru Far Cry 4. Projedeme si hlavní příběhovou linii, tato série teda nebude jako v ostatní série ve stylu walkthrough tady na tomto kanále, ale bude to přímo let's play, protože tam je plno míst, plno věcí, co lze prozkoumat. Takže ať se do toho pěkně aj kecá, takže je to pěkně let's play, jenom dáme si vysokou obtížnost a spustit v režimu offline. Pokud tam budou samozřejmě ty ukázky nebo něco takového, tak mluvit do toho nebudu, bude to čistý zvuk, aby se do toho nezasahovalo a projedeme si hlavní příběhovou linii. Protikám, že budu dělat jenom hlavní příběhovou linii. Vedlejší úkol je všechno ostatní, když tak se projede, pokud to bude zájem, tak se to projede na streamu, až se dojede příběhová linie. Tak a už začínáme. Mr. Gale, this is Chad Peterson from the U.S. Embassy here in Patna. I'm calling you pursuant to the application for a tourist visa for India with further travel to Karat. We can only accept your status as a U.S. citizen as we have no official records regarding your Karati citizenship. Furthermore, I must legally advise you against traveling into Karat. We have no official diplomatic presence in Karat due to the civil unrest with the Golden Path. In regards to your intent to bring with you the cremated remains of one Ishwari Gale, you'll need to bring with you the passport for the deceased, the original and the document. Hey. Passport. Breathe. I'll do the talking. What's happening? Jahan pe aa rahe hai? Patna bar. Patna. Patna mein ja. Parwa hai to Baad mein ja. लेकिन हमारी रेंज में मैंने कहा आज नहीं जा कुछ है अभी तक कुछ नहीं कोई बात नहीं बॉस कोई बात नहीं ले लो चुप मिल गया कुछ मिल गया आलो चलो चलो बस से निकलो ए रुक रुको साले I distinctly remember saying, stop the bus. Yes, stop the bus. Not shoot the bus. I'm very particular with my words. Stop. Shoot. Stop. Shoot. Do those words sound the same? That it got out of control. I'm sorry, I didn't hear you. What'd you say? It got out of control. Got out of control. I hate when things get out of control. One fucking shot, but you couldn't fucking do that!
house. At least there's a silver lining. We didn't completely fuck it up. Get up, boy. I'd recognize those eyes anywhere. I'm so sorry about this. This was supposed to be... Well, not this. We have a party waiting for you, but I don't think I know your name. Who is this? Hmm? Is this your plus one? Strong, silent type. I like it. I am terribly embarrassed about all of this. This was supposed to be very simple, but you know, if you give food to monkeys, they just throw their shit at each other. You know? Oh, would you hold this? For just a moment, I want to get a little picture right into the camera. There we are. Awesome. Don't worry about a thing, my boy. This will soon be behind us. It'll be off on a grand adventure. Because I have cleared my calendar for you. You and I are gonna tear shit up! Should I stay or should I go? Výborně, takže toto byl takový menší úvod, proč vůbec Far Cry 4 začalo takhle, jak začalo. Ovšem nepojede to tím krátkým způsobem. A vypadá to, že jsme u Pagana Mina v domě, v jeho paláci. A sundejte mi ten pytel! Deplur. Ano, ano, ano! Sundejte mi ten zasraný pytel z hlavy! Oh. Večeře! Darpane. Děkuji. Paul. Pagan Min. Pagan Min. You really don't remember me, do you? Ne. Your mother, she never spoke of me, never mentioned me. Ne, nemluvila o tobě, bohužel. We'll change all that. Paul, I need cash. Cash. All of it. Zaplatíme všechno. Here we go. To seš ty. Or, to seš taky ty. Výborně. On nečekaně, opět ty. Hej, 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 hej. Nešahej na to. To je moje matka. Ty prase. Ale ona milovala mého otce. Men, on the other hand, no, men only really love you in hindsight. Too much distance has built up. So, when your mother decided to flee to the United States with you on her hip, I couldn't help but blame myself. Then I realized it's not me. No, it was the fucking Golden Path. Those fucking terrorists, they ruin everything. Sakra, to byl Darpan. Really, guys, we're not checking for these anymore? Ah, I'm with RJ Gale. You'll love this part. Help. A text for help. You don't text for help, you cry for help. So come on, you're gonna cry for help. Ty svině. Here we go. Go on. Cry for help. Cry for help. Help. Oh, pathetic. No, cry for help. Help. You mean it, boy. Help. Help. From your diaphragm. Help. Help. Shh, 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 shh. Now we listen. Nothing.
I'm afraid they're not coming for you, buddy. Oh! Find out what he knows. Terrorists, right? Now, please, stay right here. Enjoy the crab rangoon. Don't move. I will be right back. No to si píš, že půjdu. Opravdu nebudu to hrát tím krátkým způsobem, že bych tady zůstal a byl konec. Rychlý konec, opravdu ne. Takže Deplerova základna. Prozkoumejte Deplerovu vilu. Dobře, takže to prozkoumeme. Pořádně si tady nabereme věci, co nejvíc to jde do začátku, ať potom nemáme nějaký problémy, že nám něco chybí, i když pochybuju, že tady něco extra najdeme. O, tady máme truhlu, podíváme se, co je vevnitř, dětská kresba a náboj do pistole. I když to je nám teďka docela k ničemu, když pistoli vůbec nemáme. Ale tak třeba ji za chvíli najdeme a něco se děje. Něco se děje. Darpana dobře asi mučijou. Ten nás ovšem ale zachránil. Nepracujte moc tvrdě. Ahoj tati, doufám, že se ti v Dubaji líbí. Maminka říkala, že pracuješ na spojení dvou bank nebo co. Doufám, že moc nepracuješ a máš čas na nějakou tu turistiku. Nebo třeba na nákupy. Brzy budu mít narozeniny. Mám tě ráda, tatínku. Ashley Xoxoxo. Co to je Xoxoxo? Toto vypadá jako modlitební mlýnky, které budeme následně roztáčet. I když to bude... A tak to je nechutný zvuk. I když ty modlitební mlýnky budeme roztáčet až. Zpráva pro královskou armádu. Vysílání ze zvonic. Doneslo se nám, že došlo k pokusu o sabotáž vysílání ze zvonice v Banapuru. Až do odvolání budeme ke zvonicím stavět stráže. Je nesmírně důležité, aby zprávy našeho velkého vůdce slyšel celý Kirat. Kéž Paganovo světlo osvítí nás všechny. Ministerstvo věcí veřejných a sociální harmonie. No, jak jsem říkal, modlitební mlýnky budeme roztáčet následně, ale to asi až v tom streamu, pokud o to budete mít ovšem zájem. Jinak projedeme čistě příběhovou linii, prohledat, co tady máme, vizitku, no ale aspoň peníze máme. Tak se pojďme podívat teďka zase, tady jsme to četli, a ten ho dobře mučí. Co tady máme dál, tak nic. A sakra. Co tomu chudákovi dělají? No já tam radši Liz nebudu, ať mě vidějou. Potřebuji utíct. To je teď hlavní, co musíme udělat. Utíct. A najít Sabala. Oh, Sabal. Ahoj. Výborně. I'm with the Golden Path. Golden Path. We're friends. I knew your father. We're here to rescue you, son of Mohan. What about Darpan? Ale s Darpanem potřebujeme zachránit Darpana. Darpan would understand. Now stay close. Tak my toho tady chudáka necháme, Darpana. On pro nás zemřel. A už o nás ví. Už o nás ví, rychle. Dobře. Ano, rozumím. Sklopit hlavu a běžet. Oh shit, to je jak Indian Jones. Jsme tady. Dejte mi bouchačku nebo něco, rychle. Fuck. What the hell? There's a gun underneath the dashboard. Use it. Haha,
to se mi teda docela dost páčí. Asi ne. On your right. Shoot. Fucking hell. Oh fuck. Watch out. Fuck. Tak to vůbec. Ale pěkné písničky nám tady hrají. To jsem... Hold on! Oh, fuck! Ano, velice malá pravděpodobnost, že bychom to přežili, ale dobře. Doufám, že to aspoň přežil ten Cabal teda. Když Darpan je mrtvý. Cabal, Cabal! Vem ten telefon. Hello. Thank you. This is Cabal. Where are you? Nevím. V přírodě. The driver's dead. Okay, listen to me. Look around. You should be able to see a tower nearby. Víš? I'm on my way to secure it now. Head to the tower. Okay. Věž, tam už ji vidíme, už ji můžeme vidět, věž, v dálce. Takže se vyléčíme. A dostaneme se teda ke zvonici, k první zvonici v této hře. Což je tam, tam vzadu. Ale máme jenom nůž. Když si vás nepřátelé všimnou, ukazatel odhalení se začne plnit. Když se naplní zcela, začne blikat a vy budete odhalení. Stiskem šipku doprava hodíte kámen a odlákáte pozornost nepřátel. Stiskem kolečko se skrčíte, budete méně viditelní a při chůzi budete vydávat méně hluku. Výborně. Musíme se kolem nich proplížit a tady už máme prvního nepřítele. Ale těch tady bude určitě víc. A tam vidím dalšího. Zatím jsou dva, ale nevěřím tomu, že jsou jenom dva. Tak pojď za mnou, pojď. Vidíš mě? No pojď, pojď za mnou. Slyšel jsi to? Hodil jsem kamínek. Pojď sem. Hlavně těch kamenů máme asi nekonečně, takže my musíme asi být dobře těžcí, když jdeme. No pojď za mnou. Hodnej. Pojď. Nic? Tož ty jsi zmetek. Ahaha. Už jsi slyšel. Tak, jak se ti to líbilo? Vezmeme si jeho zbraň, prohledáme ho. Kiracké startky, výborně, i když nekouříme, ale nevadí. Tak. A tam je ještě jeden, ale já tomu nevěřím, že tady je jenom jeden, další teda. Že tady byly dohromady dva. Tomu já prostě nevěřím. Slyšel jsi to, žblunikl kamínek?
abys měl slyšet. A když ne, tak hodíme tam do vody ještě. Taky to neslyšíš? Dobře. A sakra, byli jsme odhaleni. Tak pojď, umři. Ne. Umřeš. Výborně. Jsme se potřebovali uzdravit, ale alespoň jsme nezemřeli. To je hlavní. A sakra. Máš náboje u sebe? Kdo mě vidí? Počkejte, já ho jenom prohledám. Au. Odkud střílí? Dobře. Aha. Haha, rána do hlavy. To byl headshot, který si vůbec určitě nečekal. A já si vezmu rovnou tvoje náboje. Nebo nemáš u sebe? No, tak tě prohledáme aspoň. Kiracké startky, granáty. Ale jo, máme. Au, tak to muselo kamarád, ojojoj, to muselo kamaráde bolet. Takže veškeré nepřátelé jsme tady zatím zničili, což se mi velice líbí. Teď dopleveme tady na břeh. A půjdeme se podívat dál. Samozřejmě se vyléčíme. Oberem tady ty nešťastné, co jsme zabili. Náboje, všechno potřebujeme, náboje. Hlavně všechny oberem, o všechno, co to jde. Chirurgické rukavice, nevadí, pobereme všechno, ať to můžeme aspoň prodat a budeme mít peníze. Lžičko, vidlička, tak to by mě fakt zajímalo, jak to vypadá. Protože toto je... No, tak... Stáhneme z kůže, co to je, sambar? Abyste získali návnadu, podržte kostku a stáhněte z kůže jakékoliv zvíře. Otevřete nabídku zbraní, podržím tlačítko L1 a vyberte návnadu pomocí jasně pravého analogu. Hozením návnady s tiskem R1 přilákáte predátory. No, nevím, jestli chci zrovna přilákat predátory. I když mohl bych zkusit, že hodím návnadu k nepřátelům. Vy vypadněte, já si vezmu další návnadu a kůži. Všichni nechte otevřené oči. Kolik vás tady je? Aha, docela dost, tak tak koukám. Tak tam hodíme návnadu. Tak, kdo se o to postará? Méďa! Slyším Méďu! Méďo, sorry, já chtěl jsi to vybojovat, bohužel neměl jsi šanci si to vybojovat. Já jsem ti tam posledního střelce zneškodnil a už táhni. Uf.
Utíkej pryč! Kokozon sem vyběhne určitě. A to asi ne, to asi nezvládnem. No, zkus. To neskočíme, teď umřem. Zkusíme to. Zkusit se má všechno. No, to jsme se jenom tak klouzli pěkně, tak to jo. Kde je ten média? Nabijeme. Kdyby po nás vystartoval. Protože přece jenom jsme jeho kořist. On jde tam nahoru, on ví, že jsme tam byli. On ví, že jsme byli nahoře, že jsme na něho střelili. A tady je, ale tady je truhlička. Pod vodou. Tuším. Ano, ano. Jak se tam ale dostaneme? Musíme. Tyjo, kudy se tam dostaneme? Je to někde otevřený? Jo, tady. A tady máme dokonce i lékárničku. Což se mi velice líbí. A pytel rýže. No tak, to není zas tak nějaká extra výhra. Ale když budeme mít hlad, proč ne? Nabijeme si. Jo, my nemůžeme si nabít za cesty, protože nemáme skilly. Dobře. Ale. Staré peníze určitě budou mít nějakou hodnotu. No, to asi ne, ale to nevadí. Hlavně vezmeme všechno. Spoustu věcí prodáme. A všechny si je tady teďka zasynchronizujeme, ať víme. Tam je jeden. Ojojoj. Jo, oni tam mají tygra, výborný, nebo co to je. Geparda by asi tam neměli, ale leoparda. Tak si je tady obejdeme, ale když já bych je docela všechny rád obralo něco. Takže asi je neobejdeme jenom, ale asi je postřílíme. Jestli teda, já to musíme vylíst na to takhle. Fotoaparát, jasný, to všechno víme. Teďka jsme si zaznačili. I když toho jednoho jsme možná nezaznačili. Ale já tam hodím granát. Otevřeli jsme čičinku, která se o ně postará a my pak zabijeme akorády. To jsou takové dobré vychytávky tady. Že to můžete udělat jak chcete prostě. Což se mi velice líbí. Snad ona je všechny pozabíjí. Pak zabijeme jenom čičinu totiž. Náboje máme, takže to by nebyl problém. Tak a poslední ti zbývá. Tak, čičinko, pojď. No jo, ty víš, že to někdo musel hodit, že? Ale nevíš kdo. Tož, tak je to možný s tebou. Tam asi až nedostřelíme. Ona si pro nás určitě přijde. Hledáš. Ano, ale na špatné straně. Bych řekl. Ona se odsud nehne. Takže já jednoduše prostě a jednoduše zastřelím.
Nabijeme si ještě. A je po tobě jak po žabě. Tak co, čičínko, jaká jsi byla? Ale mohli bychom je tady všechny obrat, že? A všechno se tady vyzbírat. Všechno je potřeba, absolutně všechno. Dávku heroinu, ano, to potřebujeme. To velice potřebujeme. Máš u sebe něco? Kamaráde? Kiracké známky. No. K něčemu to možná bude, ale asi k prodeji bych tak řekl. Jako stejně jako staré peníze. Tebe už obrat nemůžu. Tebe už jsem obral. Tak se podíváme tady nahoru. Tady je mrtvá čičina teda. Kterou stáhneme z kůže, aspoň budeme mít z ní návnadu. Kůže sněžného, tak nakonec sněžný levhard dokonce. Cívka z 3D. No, tak poběžíme tady. Tady, tam jsme to docela jako vybrali, což se mi líbí. Ale koukám, že video už má docela dlouho, takže tady to ukončíme. Já vám děkuji, že jste se na to podívali. Určitě pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like nebo určitě nějaký pěkný komentář a uvidíme se u druhého partu, takže se mějte a čau.